Vážení a milí kolegové, drazí spoluobčany. Nejdřív dovolte, abych vám podal takovou malou, ale velmi důležitou informaci. Aby u nás tady a u vás doma o půlnoci nedocházelo k trapným scénám při blahopřání a celování, nebo dokonce tragickým faux pas, jak u nás na Moravě říkáme, fortelným parabiózám. Protož mají naši severní sousedé velice přiléhavý termín nicht plätzische Katzenfilzenkeit. Neboli nemístné kočkování se. Tak tedy, aby k tomu všemu nedošlo, aby se vám z půlnoční vteřiny nestala hodina, máte poslední možnost upravit si letní čas, což taky dělám. Už jsme tady takto po třetí. Já poprvé jsem vám říkal, že vás zvu na silvestrovskou hostinu, kde budou různá jídla, různé pochoutky a že já sám jsem hostitelem. Loni už jsem si připadal trošičku jako ficka. Abych tady letos nevypadal jako servír v bifetu samoobslužného typu cenové skupiny činkve činkve, rozhodl jsem se svoji konferenci inovovat. Božidara Turzonová. Dobrý večer, naši milí. Boženko, přijel s tebou taky Adamovič? Ne, neprišiel. Ne. Ládinko neprišiel, on zostal doma. A proč? No, protože stráží dcery. Hlídá děti, aha. No a to poznáš, ne? Já proč? No samozřejmě, no keď paní Olinka odjde, tak čo? Mně hlídají děti. No ale vraťme se tam, kde ty začala. Takže naši milí, dobrý večer, vlastně aký večer. Pred nami, vážení priatelia, milí diváci, drahí spoluobčania, pred nami je už len niekoľko málo hodín posledného roku, predposledného desaťročia tohto storočia. Pred nami je vlastně celá silvestrovská noc. Takže ne dobrý večer, ale dobrou noc. Letoším silvestrem končíme mezinárodní rok dítěte. Ano, no takže sa tu budeme baviť, veseliť, tancovať a hrať sa ako... Ako také malé děti. Aha, ovšem, já nevím, jak u vás, ale u nás v Ivančicích jsme si jako děti hráli pořád na maminky a na tatínky. Jistě, jistě, Ladinko, ale uznáš, to bychom se nepohli. No jistě. A nebo jsme si hráli taky na taky jsme si hrávali na praktické lékaře, promiňte, kolego Plzáku. Takže jsme velmi radi, že jsme se tu po třetí raz zišli jako jedna taká velká, milá televizná rodina. Jsou tu všetci ty, kteří po celý rok byli pilní a jiným způsobovali radost. Ano, nechte to při těch pilných. Rozhlídněte se. Boženko, i ty, i vy sami, podívejte se kolem sebe, kdo tady všecko je. No? No? Jsou tu herci a herečky. Jsou tu hlásatelky, hlásatelia. Ano, zpěváci, zpěvačky. Ano, náměstkovia. Ředitele, ano. Pardon, ředitel jenom jeden, ano, ano, ale generální, boskávám. Když se tak podíváte, Božidaro, nebo když se tak podíváš, Božidaro, nebudem si nic předstírat. Co tě napadlo? Co je tady zastoupeno? To je skutečně, tu nám vlastně tým pádem jsou zastoupené všechny kraje naší republiky. Například? Ano, ano, například Miloslav Horníček, zasloužil umělec Miloslav Horníček, jako víme, je z Plzně. Ano, Štajdl a Karlík Gotu z Jevan. Ano.
Ladenko, ty jsi odkiaľ? Poznáš rovníkovou Afriku? Prosím tě, Ladenko, a z Prahy? Je tu někdo? Z Prahy? No. Tady Valdemar! Valdemar je z Prahy! Praha se tak rozrůstá, rychle rozrůstá, že nakonec budeme z Prahy všichni. No, ty jsi z Prahy, povídám. No, já jsem od Prahy kousek. Odkud? Z Košic. Košice, město ocelí, fotbalu a třešní. Valdemar, Valdemar, co nám zaspíváte? Říkat ocele a fotbalu a třešní, no tak třeba o těch třešních, ne? Aha, jak zráli? Jak zráli, ano. Děkujeme. A já bych vás, prosím, poprosil bych vás, přátelé, já jsem tuhle tu písničku vybral kvůli tomu, že ji všichni znáte a chtěl bych, aby se tady udělal takový jeden obrovský, veliký silvestrovský sbor. Že takhle velký sbor jsem ještě nikdy v životě neměl. Jo, třešně zráli, zrovna třešně zráli, svatý třešně zráli. Znova všichni a s orchestrem! Jo, třešně zráli, zrovna třešně zráli, svatý třešně zráli, a jak to bylo rád. Tam jak je ta skála, ta velká bílá skála, tak tam vám holka stála a bourák opodál. A moc se na mě smála, stál, ty už se smála, i zblízka se pak smála, a já se taky smála. Jo, třešně zráj, zrovna třešně zráj, svatý třešně zráj, a jak to bylo rád. Řekla, že už dlouho mě má ráda, že dlouho mě má ráda, dlouho mě má ráda, abych prej si vzal. Ať nechám ty svý stáda, že léta pilně střádá, abych jí měl rád a žil s ní jako král. Jo, střešně zdráli, zrovna střešně zdráli, svatý střešně zdráli, a jak to bylo rád. Je mi známo, já řek jenom dávo, milá hezká dámo, zač bych potom stál. Ty můj typ nejsi, já mám svojí Gracie, svojí malou Gracie, a ty jsem srdce dal. Jo, třešně zdráli, zlatý třešně zdráli, třešně zráli a teplej vítr vál. A jak horám dáli, těm modrým horám dáli, slunce, který pálí, zahrál svý stádo dál. V Amsterdame v muzeu Krištofa Kolumbusa, teda v oddělení Krištofa Kolumbusa. Sprievodca sprevádza návštevníkov a rozpráva im. Tu, vážení návštevníci, vidíte, ja neviem, lodný sixtant z lode Krištofa Kolumbusa, tu zariadenie jeho kajuty. A tu, naši milí návštevníci, tu je jeden exponát, jeden z najvzácnejších. Tu za touto sklenou vitrinou sa nachádza holená kosť Krištofa Kolumbusa.
No dovolte, prosím vás, pekne, prepáčte, ale predsa vieme, že Krištof Kolumbus bol statný dospelý chlap a tu je taká malá kostička, nám je ta jeden z návštevníkov. Áno, prosím, vážení návštevníci, to je malá kostička Krištofa Kolumbusa, holená kostička Krištofa Kolumbusa, keď mal 10 rokov. No a teraz... No a teraz skúste si, milí naši priatelia, predstaviť 10-ročného Františka Nemca, nositeľa zlatého krokodíla, keď mal 10 rokov. Poznali by ste to podľa malej hlavičky. Nech sa páči. Představte si Tomáše Holýho, jaký je mu tolik, co dneska Františkovi Němcovi. To je totéž, jenže si musíte takovou velikánskou hlavičku. No. Ale no, to jsou typy. Myslíš, že je to spravedlivý? Celý rok se mluví. Mezinárodním roku dítěte a tady pořád nic. No jak to nic? No, jak to, jako kdyby se nás to netýkalo. No tak snad jsme dělali, co jsme mohli, ne? To děláte pořád, ale tenhle rok to mělo být něco. Tak hele, jestli jsi někde viděl nějaký rybářský prut, tak mi to řekni rovnou a nedělej k tomu tyhle ty politický úvodníky, jo? No dovol, ty mě urážíš. Tak promiň, tak o co ti jde? Chci si hrát. Dobře, budeme si hrát. Na co? No, já budu otec a ty budeš syn. Tak dobře, já budu syn. Jako doopravdy? No doopravdy, no. A neucukneš? Ne. Čestný pionýrský? Čegro pionýro. Kopi to, no, děli to, platí to. No počkej, já to ještě nedočet. Promiň, tati. Tady máš nic dělat na práci. A co bych jako měl dělat? Šprkat se na ten buml. Sám si říkal, že v tom plaveš. Teď zrovna nemám chuť. Tak milost pán nemá chuť. A já ji musím mít pořád. To bude pěkná ostuda, až dostaneš pumu. Já ti to žehlit nepůjdu. Tak dobře, tati, já ti slibuju, že se na to hned zítra vrhnu. Jen aby. Dneska jsem nějaký utahaný. Tak večerníček vyčurat a spát. Co? A pořádně se umej, vždycky se jen tak ošmrdláš a je to. Počkej. To si pořád hrajem, nebo to myslíš doopravdy? No hrajem si, ale myslím to doopravdy. Nejsme doma. Respektive nejsem doma. A kde seš? Na ministerstvu. Teď? Tuhle dobu? Tak v hospodě. Prosím tě, v tomhle věku? Je hele, on tam nikdo není. To byla asi nějaká ženská. Proč by mě měla volat nějaká ženská? A proč zrovna tobě? Proč ne mě? Yeah. Jo tak, tak ty jako budeš tatínek proutník, jo? My tatínkové jsme všichni stejný. A mimochodem, zítra jdeme k babičce na oběd. Tak to mě ani nenapadne. Je to matka tvojí ženy, tak si ji musíš vážit, proč tě porodila. Ale... Tahle mě neporodila ty, to je tchýně. Tak proč ji říkáš maminko? Protože musím. Nejsme doma. To není telefon, to je venku. No tak snad se mám zvedat, běž otevřít. Ahoj. Nazdar. Ahoj, tady čas, viď? Ahoj. Tak jdem. Ahoj. Hele, Augusta, jestli se doma nezouváte. Co jako? To je dobrý, takový. Tak ahoj, já tady po tobě uklízet nebudu. Ale... To takový svérazný. To je taková hra. To je hra, tak to je fajn, tak pojď. Počkej, já si vezmu nějakou kačku. Jo. A chceš jít? No na pivo, ne? Radit si máš šarovku. Hele, nebuď drzej, jo? Dáš mi čaj, kdo? No tak dobře, no tak. Milý tatínku, dovol mi, abych si skočil s Kájou Augustou na jedno až... Šestý. Tak ahoj. Ahoj. S Augustou rozhodně ne! Co? Podívej se na ně, jak vypadá! Takhle chceš dopadnout!
Jej mi čtyřikrát rozvedený. Tomáši. Já ti řeknu, dneska ty děti jak víš. Víš. Hned najednou a... Jsou chytrý a vyspělý. No. A... Ty to slyšej. Víš. Ale... Já ti řeknu, že to slyšel. Ale no... Ne, já ti řeknu, že to slyšel. Ale... Doma! No promiň. Doma to slyšel. Že mi dáš pár facek. To dáme, když ty nevíš, Lahanče. Tomáši. Tomáši. Parchant, to je parchant jeden. Karle. Já když jsem byl malej, tak jsem byl před tatíkem takhle malej. To si od té doby moc nevyrost. Herodes, to byl král. Karle. Já se urážet nenechám. Stačí, co můžeš spolknout od manželky. Nebuď drzej. Tak je to pravda. Karle. Hele, Karlo. Dej kamíku. Karle! Karle! Počkej, Karle! Rok dítěte, je to pořád stejný. Už se vyzjem a kokecom byla malá. Chytí mě za mňouka, ale cinka. Ani pes tam nezabrže, nezavrzga ani skrinka. Na stanici cingilingy, zákonitě všetko cinká. To však ještě nie je konec, pri stanici žije svinka. Keď sa blíži zabíjačka, mě zakričí, ale cinká. Porodila včera synka. Ještě z klienok nevyrástl, len cinka stále cinka. Výpravce se volá Paľo, rád si hrkne pohár vínka. Manželka ho potom zmlátí, spala je len palacinka. Výpravca má auto škoda, prednost a zase auto synka. Ani sa nám veriť nechce, škoda vrčí, synka cinká. Už sa veziem, ako keď som bola malá. Zo stanice tingilingy do stanice halabala. Pre dospelých táto pieseň je len taká volovinka. Tým už totiž veľmi dávno ani pieseň nezacinká. Tomu každý svoje kufre balí a cestuje cingilinkou do stanice halabalí. Kéž by sme stále boli malí, kéž by sme stále boli malí. Prostřední věk pro mladý, pubertální, postpubertální, starší páni, mladší dámy a tak dále. Ale skutečné hity pro naše nejmenší nejsou. Je smůla, že jsme si to uvědomili až v poslední den Mezinárodního roku dítěte. Jak by to asi mělo vypadat, vám ukáží zástupci televizního klubu mladých. Prosím. Ty budeš dělat hudbu, já udělám text, jo? Vážení přátelé, my, skladatelé populární hudby, tvoříme hit tak, že si sedneme ke klavíru a nezávazně preludujeme. Ovšem, přitom bedlivě sledujeme, jestli se mezi prsty nemihne náhodou zárodek budoucího hitu. Už jste mihnul? Ještě nemihnul, Karle. Čekej. No, přátelé, my textaři musíme znát především vkus publika. A do toho vkusu my se potom strefujeme.
V tomto případě, jak tedy bylo řečeno, máme stvořit hit pro děti. No a my víme, že dětem se líbí takové ty hlouposti jako ententýky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky, bez klobouku bos, natloukl si nos. Tak já si to hned píšu. Ententýky, dva špalíky. No, my samozřejmě nemůžeme tento vcelku primitivní text předložit dnešnímu dítěti tak, jak stojí a leží. Ty ententýky jsou dobré, jsou rytmické, dětem se budou dobře zpívat. Ale ty špalíky, ty bych vyrazil. Nejsou ani rytmické, ani soudobé. Tak hmoždinky. Správně, hmoždinky. Tak. Takže ententýky, dvě hmoždinky, čert vyletěl z elektriky. To tak tady... čert, přátelé, ne. To by nám dopravní podnik dal. Nějaký šťoural by si to ještě vyložil, jakože cestovat v hromadných dopravních prostředcích je snad nějaké peklo nebo co. Takže v naší písni pojede tou tramvají dnešní normální mladý člověk. Bez kopyt, bez rohů, bez ocasu. A proč by měl cestovat tramvají, když dnes může použít metra? Ano, jo? Takže teď to máme. A z toho metra nám samozřejmě nevyletí, ale slušně vystoupí, prosím pěkně. Takže teď to máme takhle. Ententýky, dvě hmoždinky, tak. Mladý člověk šel z metra. Ano. Bez klobouku. To je text. Bez klobouku bos. Další nesmysl, že? Mladý člověk, přátelé, mladý člověk a bos. U čerta, tam se to sneslo. U všech čertů. Ano, u všech čertů by se to eventuálně sneslo, ale náš mladý člověk bude samozřejmě obutý. Tak já už to mám takhle. A nebál bych se dát mu tam do toho průvanu čepici. Dobře. Jo? Tak teďkon to máme takhle. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra. Byl v čepici a obutý, ano. Natloukl si nos. Tak vy sami cítíte, že teď je třeba odstranit poslední závadu. Jak si může natlout si nos, když ani nemůže vystoupit, dokud vlaková souprava nezastaví? Myslím, že už to mám. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra. V čepici a obutý a nic se mu nestalo. Tak. Přátelé, teď je text výborný, ale melodie je kradená. To je Babylon, to je Babylon. Babylon. Aha, tak s pozor. Tímhle, tak s tímhle se my, skladatelé hitu, pereme dnes a denně. Ale tvorba proto nepřestává, já to zkusím jinak. Ententýky, dvě hmoštinky, mladý člověk šel z metra. Byl v čepici a obutí, jo, v čepici a obutí, a nic se mu nestalo. Řeklí lásko, mě ubývá sil, to známe všichni. Pozor, pozor, je to pěkné, ale už použité jedno. Ententýky, dvě hmoždinky, mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý a nic se mu nestalo. Ententýky, dvě hmoždinky. Tak to už vůbec ne, to už je vyložená švejkovina tohle. Hit, musí to být hit. Hit, hit, kde ho mám vzít? To je melodie, co říkáš? To přijde, přátelé, jednu, dvakrát za život. Žít do vlasu. To nevadí, ale je to melodie. Ententýky, dvě hmoštinky, mladý člověk šel z metra. Byl v čepici a obutý a nic se nestalo. To je mžíti do vlasu, Štajdlovo mžíti do vlasu. Pozor, pozor. Láďo. Přátelé, upřímně řečeno, on posluchač ani nechce, aby nová píseň byla úplně nová. Ona mu musí být povědomá, jinak si ji neoblíbí. Vezměme třeba ten slavný Babylon, jo?
Tam, kde kdysi stál Babylon, jeho láble. A srovnejme to se starou známou. Až budou trumpety překrásně. Čili důležité je jedno. Než si posluchač uvědomí, odkud to zná, musí skladatel uhnout jinam. Teď taková zajímavost, skladatel hudby vážné je na tom mnohem líp. V oboru vážné hudby bych toto téma mohl zpracovat třeba takto. Etetiky, dvě možninky. Mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý. A nic se mu nestalo. Taková hudba, přátelé, se totiž nemusí líbit. Ale my, skladatelé hudby lehké, to máme těžké. Naše hudba se líbit musí. Proto závěrečná fáze mé práce na populární písni je syntetická. Já shrnu objevené motivy v jediný celek, takže sledujte, zprvu budete mít dojem, že jste někde v Babylonu, pak vám začne ubývat sil, potkáte Švejka a nakonec vám budem žít do vlasů. Milé děti, zahoďte špalíky. Přestaňte nám omílat dokola ty nesmysly o čertech, kteří na boso vyletují z elektrik. My jsme tady právě pro vás složili nový hit. Není možná tak hravý a tak rozpustilý, ale za to je dnešní, optimistický a výchovný. Jedem, jo? Tyky dvě možninky. Mladý člověk šel z metra, byl v čepici a obutý a nic se nestalo. Mařenka Rotrová. Každý rok, vzpomeňte si, tady říkám, že samozřejmě neckář výborný, chladil, no, postavička, všecko, ale Mařenka Rotrová to není. A já to každý rok povídám, Mařenka se jen takhle usmívá a pak se zase rok nevidíme. Mařenko, mě léta utíkají, Olinko, jdi vařit kafe. Tak co? No, to vypadá slibně. My totiž v Ivančicích máme takový, já nevím, jestli se dá říct, pořekadlo nebo píseň, nebo já nevím, já neznám teda melodii, tak stejně bych to nemohl zpívat, tak řeknu jenom ten text. To srdce lidské, ach bože, prebože, za dluhy může snad, za lásku nemože. Má, pane. Říkám na to.
že vždycky vidíš sotva, je to, že vždycky vidíš sotva. Mě se bojí, nepostojí, pořád něco chystá. Tahle holka budu asi já. Tahle holka budu asi já. Já tady tu skupinku už třetí rok pozoruju. Copak jako diváci jste pěkní. Smějete se, nemám jistotu, jestli se nevysmíváte. Všichni zástupci televizních novin. Ale ještě jste nám k programu nikdy nepřispěli. Já jsem dostal takovou zprávu z ČTK, já vám ji potom řeknu. Já bych vás poprosil, nebo lépe řečeno, vyhlásil bych soutěž, abyste ji zpracovali. Jak redaktor zahraniční, tak redaktor vnitřní, ekonom, zemědělec, sportovec i kulturista. Takže snažte se. Tak ta zpráva zní. Ta přišla z ciziny, tak to musím nejít. To je kontroje Kalíňaku, to perče Buenos Aires, takýho, takýho furt. To je ovčáci, čtveráci, vy jste naši vičku i tu čočovičku vypásli. To je lež, jako věž, nebyla to vička, ani čočovička, byl oves. Thank you.
Je tady jeden herec, komik, který kdykoliv jsem ho na těhle Silvestrech ohlásil, tak potom nebyl. Dá se tedy říct, že léty pozorováním jsem zjistil, že mu přináším smůlu, jak my na Moravě říkáme, pech. Proto vám teď neřeknu, ale vůbec nic. Je, přátelé, to je zajímavý. Já mám vždycky na začátku větší potles než na konci. No. S tím už se teď nebudu tejrat. Já mám totiž problém. Já si nestěžuju. To ne. To já bych si nedovolil. Jde pak, ale říct to musím. Já jsem prostě šel v divadle po chodbě kolem naší kanceláře. Tam jsou ty dveře. Víte, tam je ta klíčová dírka. Takhle. Já nešmíruju. Ne, ale nějak se mi rozvázala kanička akorát. Já jsem měl nový mokasiny a... Tak tam dám takhle na tu klíčovou dírku to oko a koukám a tam vidím ty nadřízený ústa. Jak hovořej teda, jo. A já na to oko špatně slyším. Já jsem z toho dost zoufalej teda, tak jsem tam dal tradičně ucho a slyším, Siráňa bude hrát Dvořák. No přátelé, já měl radost. Já jsem jásal, tak jsem říkal, tak konečně, já totiž tím hercům závidím, víte, kolegové, nezlob, já obdivuju prostě toho Paul Newmana, jo, no, závidím Redfordovi, Brabcovi, já... Já bych nemusel být ani major, skutečně. Nelpěl bych na tom. Tak tam dám teda ucho, abych slyšel zbytek a slyším, Siráňa bude hrát Dvořák, protože ušetříme 21,50 za umělej rypák. No já jsem se naštval, tak já myslel, že to kvůli herectví. Já jsem se naštval, já jsem vletěl do té kanceláře, vyrazil jsem ty dveře s těma futrama, stál jsem tam, proti mě stál ten nadřízený a říkal, co je, co je? Já jsem říkal, no Já jsem jenom šel po chodbě tady a takhle, on je to napastovaný a mě uklouzli, no já jsem, no, to, my to všechno dáme dohromady, my to spravíme, tatínek je truhlář, my to vohoblujeme a hlavně hodně zdraví a božího požehnání a byl jsem venku. No a kde je chlap? To si tohle slyšel si ráno o tom svým raťafáku, vytáhne kort, vletí tam, jak tam ty tří sedí, udělá bing, bing, bing a má ražničí. Pepánek, panečku, chlapy nejsou. Ne, teda já nechci vandrovat do přítomných pánů, to bych si nedovolil, ale chlapi už jsou akorát ve filmu. Skutečně, já jsem viděl film, přátelé, tam na chodníku stály dva chlapi, pazdráti. Takovýhle boule, takovouhle bouli, co měli tady, to měli tady. A obtěžovali dámu. Nějak hledali, jestli nemá peníze, nebo co. Evidentně měla dobře skovaný, teda... A na protějším chodníčku stál chlápek, ale taková sušinka, taková třtina, takový sirky na dovolení. A rovnou k ním, já bych zdrhal. On rovnou k ním vyhrnul si rukávy, takový ty malinkatý pěstičky, a ping, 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 ping. On je nezmlátil, on na sebe upozornil. Ty chlapi se otočili a po něm. A on před nima couvá, ale vidíte, že nemá strach. On couvá, on to vypadá jako, že jde na špacír, ale tentokrát pozadu. A oni ho před sebou tlačili až na kraj vysoký pece. Jo, to byl dobrý film. Skutečně. On tam chudinka balancuje takhle, oni přijou k němu a jako chtějí sfouknout neznalý fyzikálních pravidel, netušejí, jak vyfouknout ten vzduch, zatím vznikne podtlak a oni zmizejí v té peci.
přesně. Tak to dopadlo, oni zmizeli v té peci a tenhle ten hrdina může odejít, ale neodejde. Se otočí a skočí do té pece za nima. A ta pec hoří. No je to ve filmu. Hoří. Teď máte záběr na teploměr, tam je 300 stupňů. No to hoří i dřevo. Tam dole chlápek topič přikládá, fandruje do toho pivko, jrom, přiloží, jrom. Teď teploměr stoupá 400 stupňů, 500, 600, 700, ta pec se vám takhle klepe. Najednou se ozve zaťukání, ty dvířka se otevřou, ten chlápek, co tam skočil za nima, vyleze ven, ono mu nic není, tady má akorát sazy a tomu ještě sluší. Tak to je chlap, panečku. Člověk jednou kopne do dveří, aby se zbytek života omlouval ještě daleko větším srabům, než je sám. Hostia, jistě mi dáte teraz za pravdu, že všade tam, kde ľudia a diváci chcú mať istotu, že sa budú od srdca smiať a baviť na dobrom humore na úrovni, nemôžu predsa chýbať Milan Lasica a Julius Satinský. No já si myslím, že je na čase, aby sme teraz predviedli taký humoristický dialog. A... Ako si to predstavujete? Tak ja si to predstavujem veľmi jednoducho. Vy poviete tému pre humoristický dialog a ja tú tému potom rozvediem do takého umeleckého oného. Áno, spoľahnite sa. Pripravil som si tisíce tém, mám to tu podľa abecedy, náhodou som otvoril pod písmenom Č. Tu sú krásne témy. Citrón. Moment, nie, to je nejaká smietka. Citrón, nie. Č. Človek. No človek to je pekná téma, ale... Niečo konkrétneho, koľko váži? Nie, to tu nemám. Ako sa volá ten človek? Ani to tu nemám. Čo robí ten človek? On stojí na moste. A ako zmýšľa ten človek, rozumiete? Z čoho vychádza? Vychádza z krematória. Prečo? No tak on tam bol zamestnaný. A tak.
dostal výpověď tam, a vyšel... Rozumím, on tam bol jako zamestnanec, hej? Nie jako palivo. Ale prosím vás, to je téma pre humoristický dialog. No. Tak on vyšiel z toho krematória, teraz stojí na moste, aby som nezabudol, ten most, ten zasa stojí nad riekou. Áno, to je najlepšie, keď je most nad riekou. Podarilo sa, hej? Ten človek stojí na tom moste, pozerá sa do mútnej vody rieky a hovorí si, Ježíš, Mária, Jozef. Všetkých troch spomínal? Áno. Dostal som výpoveď. A čo budete robiť teraz? Nie, tak ja. Vlastne, ten človek si hovorí na tom moste. Dostal som výpoveď. Doma ho čaká 5 hladných detí. Manželka tiež poriadne vyhladovela. Všetci majú TBC. Celá rodina má TBC? Kompletne, celá rodina majú TBC. No keď si to môžu dovoliť, no. A ten človek, keď si uvedomí tú svoju katastrofálnu životnú situáciu, tak zrazu sa mu toto v mozgu... On mal tu na mozok? Áno. Tak preto dostal výpoveď, aha. Áno. Takže to by som mal rozviesť, teda to... Áno, no tak vy ste mi povedali, aby som vám povedal hociakú tému pre humoristický dialog, že vy to potom rozvediete do takého umeleckého, no, povedal to. Tak ja to rozvediem, dávajte pozor. No na to sa teším, výborne rozvádza. Ten človek stojí na mozgu, no... Už začnem rozvádzať teraz. Ten človek sa rozbehol na tom moste, ano. Rozumiete? Preskočil cez to zábradlie, dopadol do vody, spočiatku sa ešte vynáral nad hladinu a kričal, pomoc, pomoc, prosím, pomoc. On strašne slabo kričal, pretože bol hamblivý, aha, viete? Ano. Až sa potom definitívne... To rozvádzate tú istú tému. Áno, definitívne sa ponoril teda pod tú vodu, dopadol na dno a hovorí si, Ježiš Mária, som na dne, čo mám robiť? Budem dýchať zleje. Nebudem dýchať ešte horšie. To je tá istá téma. Áno. A teraz ako tak bol na tom dne, tak začali do neho útočiť ryby. Ale čo nebude? Ryby sa do neho pustili, ale čo tu chceš, čo tu chceš, čo tu chceš? A on mi hovorí, ryby dajte pokoj, neotravujte, teraz mám vážne starosti, topím sa, choďte preč. To rozvázam stále tú tému. A tie ryby mu nedali pokoj, rozumiete, tie stále do neho, čo tu chceš, čo tu chceš. A ten človek začal pred tými rybami utekať, potom dne len sa tak z neho lialo, ako utekal, rozumiete, a tie ryby utekali. To je tá istá téma. Tie ryby utekali za ním. No, niektoré utekali, niektoré len tak plávali však. A keď už nevládal ten človek ďalej, tak sa tam postavil na tom dne do takého... To furt rozvádzam tú tému, výborná. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho začali krúžiť. Takto krúžili okolo neho, tie ryby krúžili. Ešte volali ďalšie ryby, poďte sem, budeme krúžiť. A on tam stál a furt rozvádzam stále tú istú tému. Teda. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho takto krúžili a krúžili. Okolo neho stále krúžili. Okolo neho. A inú tému nemáte? Vy ste mi povedali, aby som povedal hociakú tému, že vy potom rozvedíte... No ale niečo suchozemské, pod tou vodou sa to hrozne ťažko rozvádza. Niečo suchozemské, išli dvaja po púšti, stretli dromedára, mal dva hrby, každý si vzal jeden a hneď je veselo, nie? Pozrite sa na mňa. Nie, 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 žiadna púšť, ja som našiel krásnu tému pre humoristický dialog pod písmenom J. No. Jednému sa narodili dvojčatá. Jednému? Áno. To musí byť prírodný úkaz. Tak jednému s jednou sa narodili dvojčatá. No, dvom sa narodili dvojčatá, máte to mať pod D. Tak ešte raz. Dobre. Dvom sa narodili dvojčatá. No. Dvom sa narodili dvojčatá. A ako vás tak poznám, TBC nemali? Nie. To je téma pre humoristický dialog. To boli dvaja krásni a zdraví chlapci. Aj rodičia boli dvaja krásni a zdraví ľudia. Peťko a Paľko. Tak sa volali rodičia? Tak sa volali tie dvojčatá. Peťko a Paľko rástli ako z vody a čo si kam si mali po 5 rokov. Počkajte, čo si kam si, to ja potrebujem vedieť presne, ako dlho to trvalo, celý ten to od narodenia. Ja vy myslíte od narodenia, no. Tak počkajte, to musím vypočítať. Tak keď sa narodili, to mali 0 rokov, to máme 4, jedna nám zostala, tak asi 5 rokov to trvalo. No, ja som to teraz tu vypočítal. No, ja som si myslel, že chcete rozprávať o tých dvoch chlapcoch, tiež to boli dvojčatá, ktoré matka hneď po narodení hodila do rieky. Myslíte tým zvyčajným hodom? Nie. V takom košíku ich hodila do rieky, to je príhoda známa z histórie. Matka ich hodila do rieky a tie dvojčatá v tej rieke, v tom košíku plávali tam, plávali, plávali, až ich tam potom zachránila jedna vlčica, ktorá tam náhodou plávala okolo. Viem.
Viem, ktoré dvojčatá vymyslíte. Viem, viem, oni potom vystúpili na breh. Áno, s nejakým programom krátky. Nie. Vystúpili na breh a usadili sa tam na hrade Devín. A tak to neviem. Áno. Známá dvojica to bola, oni im doniesli aj abecedu v batvošteku. Áno, celú abecedu komplet. Kompletne celú abecedu. Aj Ž? Áno. To boli machry, človeče. No. Špecialisti. Tam sa usadili na hrade Devín, toho majiteľa hradu Devín, no, ako sa volal, majiteľ hradu Devín, počkajte, no. Baťa? Nie, to je... Majiteľ hradu Devín, ten, no, z histórie, ten, no, ten, Svetopluk. To mi odlahlo. Nenevajte sa, odkedy je toto Svetopluk? To je predsa ten pán, čo sa vyliečil v Piešťanoch. Pán. Ten, čo sa vyliečil v Piešťanoch, a keď už bol vyliečený, tak aj s tou barlou išiel na nádražie, tam sa postavil na ten podstavec mramorový, takto zlomil tú barlu a povedal: počujem. To bahno je veľmi liečivé. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, ako ste vymysleli. Ja viem, ktoré ste mysleli, tiež boli dvaja bratia, no? Absolútne prví. Menujte. No? Absolútne prví v histórii, každý pozná. Volali sa Ain a Kábel. Poznám, áno. Ain to bol asi takýto vysoký, robustný. Ano. A Kábel ten bol asi... Áno. Bol nepremokavý. Áno, ale... Tých dvoch ja som nemyslel. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, oni sa aj inak volali. Tých, čo som myslel ja, tí sa volali Addis a Béba. Addis to bol taký mimoriadne vysoký, pyšný, spupný človek, nosil celotelové brnenie. A Béba to bol taký malý, nízky, poďobaný, zakomplexovaný. Furt chodil za tým Addisom, ten Béba, drgal do ňoho a dobiedzal do ňoho. Daj kusok z toho brnenia, daj kusok z toho brnenia. Teda ste nevzdelaní, až to bolí, človeče. A viete, že to ani tak nebolí? Addis a Béba predsa neboli bratia. A čo to boli? Manželia. On si ho vzal? Áno. Prečo by si ho bral Béba? To bola ona, tá malá poďobaná, čo chodila za ňou. Áno, veď Béba nosil vrkoče. Béba nosila vrkoče, veď to bola Janošíková sesternica, nie? Ona nespávala doma na posteli, ona sa vždycky zavesila takto na hák a prefajčila celú noc. No. A oni ju ráno zvesila a išli do roboty, no. Ale oni nežili tu, oni sa vysťahovali do Budapešti. Vysťahovali. On ju tam vyhnal, ten Addis. On raz ráno ju zobudil a hovorí ten Addis, hovorí: Béba, dere Budapešť, Béba. A hnali ju hore hronom, dolu hronom, dúrnym honom, až ta hore do Budapešti. Hore hronom do Budapešti to mali pekne ďaleko, človeče. A? A celú tú cestu až do Budapešti prešli pešo. Celú cestu. Áno. A viete, čo ich najviac bolelo, keď prišli do Budapešti? Mm. Nohy. Ale... Nie. České slovo. Ale nie, no tak. Nenevajte sa výma s tými vašimi témami. A však ja som si tu pripravil tisíce. Zjedzte to okamžite, to zjedzte ten notes. Výma s tými vašimi témami priviediete do hrobu. Nenadarmo mi môj starý otec hovorieval ešte, keď ležal na smrteľnej posteli. Tak pardon, no... kde ste zohnali smrteľnú posteľ? Čo ja viem, starý otec na nej ležal už od malička. No tak a on... On sa... si ma tak zavolal raz, nadvihol sa na tej posteli. Mali ste to nadvihovátko? No. Veľmi šikovná vec, len to netreba preháňať, lebo keď na to dupnete, starý otec môže vyletieť von okno. No. Náš starý otec sa vždy vrátil dverami a si ma zavolal k sebe a hovorí mi: vieš, Imro, vtedy som sa ešte volal Imro, viete. On mi hovorí: vieš, Imro, niet nad zdravie. Keď je človek zdravý, tak nemôže byť chorý. To je taká ľudová múdrosť. A mal pravdu. Lenže ja som nemohol vedieť, ako sa to so mnou skončí, že tu budem s vami robiť humoristické videá. Čo ste vy mohli vtedy vedieť? Veď vy ste boli malý, hlúpy chlapec. Tak. No. Ale nebojte sa, človek žije, žije, potom zrazu umrie, vidíte, tu začínate s týmito humoristickými dialogmi, pozrite sa, ako to dopadlo. Nebojte sa, Imro, vystrojíme vám parádny pohreb. Kúpime truhlu, položíme vás do nej, vykopeme jamu, a potom uvidíme.
A na náhrobný kameň mi napíšte, tu leží Imro. Napíšeme ti, Imro. Každý den ti budeme písat. Hlavně na mě nezabudnite. Nezabudneme, Imro. Drahý Imro, boli jste vzácný člověk. Úplně bezvýznamný, ale v kolektive velmi obľúbený. Odešli jste spomezi našich radov po dlhotrvajúcej chorobe, ale my vám to nezazlievame, protože vieme pochopit člověka. Aj vo chvílach pre něho najťažších sypte, to je taký zvyk. Pozrite se, ako tam leží, jako keby spal. Ještě aj chrápe. Viete čo? Zaspievajme mu na rozlúčku niečo veselé. Ja navrhujem smutočný pochod. Ale s veselým koncom. Da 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 da. Hej, juch! Se mnou se v poslední době děje, já dřív jsem si něco napadlo, já to řek. A k tomu jsem ještě něco přidal, co mě nenapadlo třeba. Tak vzniká z věty holé věta rozvitá. Ale já teď, až slyším, co mluvím, tak teprve vím, co jsem měl na mysli. To není moc dobrý. Ale teď jde o to vybrat podle zásad, který určil právě Jiří Malásek, mládence. Nemusí být pohlední, ale musí být. Hudebně netalentovaný, bez hudebního sluchu, který téměř hluší, kteří v životě neslyšejí, co to je hudební rytmus. Já jsem jich tady pár našel. Antonína Procházku. Vladimíra Dlouhého.
Karla Heřmánka, Jiřího Bartošku. No kam ty se, Jirko Štěpničko, namontoval mezi mladý? A někoho prostě, kdo je nad požadavky maláska, nemá sluch. Je to prostě hudební neandrtál. Ani neví, co znamená slovo rytmus. A myslí si, že klavírní výtah je Pater Noster ve filharmonii Jarda Hanzlík. Tak teď prosím Jirku Maláska, aby se ujal první vyučovací hodiny. Chlapci, pojďte taky. Balada pro Adélku. No jo, pojď. No tak mi to nepůjde. Jarda za klavír. Tak začneme s nácvíkem. První hlas. Tak, druhý hlas. Ten je hezčí, ten druhý hlas. Tak, pojďte. Zkusíme si to u klavíru. Zasedněte se. Tak. Pan Hazlík bude hrát první hlas. První hlas. První hlas. První hlas. Jedem. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. A prosím, druhý hlas. Druhý hlas. Druhý hlas, druhý hlas, druhý hlas. Raz, dva, tři, čtyři. Tak jedeme všichni. Jedeme. Jedeme. Připravení. Thank you.
Ano, pravda, že já to už na vás vidím, já to vidím na vašich tvárách, naša silvestrovská zábava začíná nebezpečně naberať na obrátkách, vaše bránice jsou už riadne opotrebované, mali by sme si už trochu oddychnout, mali by sme byť už chvíľu vážný. Takže je tu moment, kedy by mal prísť doktor Plzák, tak populárny medzi ženami. A Miloš Kopecký. A Miloš Kopecký tak zaslúžili medzi ženami. Vážení přátelé, my jsme tady, abychom odpověděli rádi vaše otázky. Mám takovou smutnou zkušenost, že stačí jeden neukázněný jedinec, aby se dobře míněná manželská poradna zvrhla v protimanželskou, nebo dokonce mimo manželskou, tak to bychom neradi. To se nám nesmí stát. Tedy vážení přátelé, my jsme tady proto, abychom vnesli alespoň paprsek světla do nejtemnějších zákoutí lidské duše, abychom rozptýlili mlhu a udělali si pořádek ve svých nitrech. Tedy pořádek je základní věc, že ano. Zatímco v jiných oblastech, například třeba v ekonomice, udělat pořádek je poněkud obtížnější, v erotice se nám to podaří dosti snadno, erotika je nadaleko primitivnější. Tak bych prosil první otázečku. Kdo pak bude ten odvážlivec? Tady. Ano, ano. A pan Brousek, prosím. Co má dělat průměrně slušný muž, aby se na stará kolena nestal záletníkem? No, já snad špatně slyším. Snad jste se chtěl zeptat, co má dělat průměrně neslušný muž, aby se nestal záletníkem. Se záletnými muži si nejlépe poradí ženy sami. Ty velmi dobře vědí, že pomáhá pláč, fňukání. A vůbec to nejhorší je takové to táhlé vití. Tady, tady. Mě by... Prosím, kdo se dá? A, Lenka Kořínová, prosím. Mě by zajímalo... Mluvte, mluvte, nejsem bez srdce. Mě by zajímalo, proč u nás není povoleno, aby si žena sama namlouvala muže. No tedy, pokud vím, tak zatím to není nařízeno. Ale že by to nebylo povoleno? Ovšem, vážení přátelé, pozor, muž je tvor plachý a lekavý. Tak, tak. Když ho na ulici zastaví cizí neznámá žena, on oběma rukama pevně stiskne svou občanskou legitimaci a prchá. Já, když vás tak poslouchám, mám takový dojem, že dnešní svět přisuzuje tomu erotismu, nebo jak tomu říkáte, příliš velkou váhu. Jsou přece snad krásnější věci, ne? Třeba takové jídlo například, no. Bašta, to je báseň, že ano? A tak se vás ptám, doktore, co děláte proti té přemíře a té přebujelosti erotiky? Já nic. No. Víte, já taky vás se neptám. V současné době máme mocnou petardu proti rozbujelé erotice a to je samomanželství. Když už ani... Ano, to má velmi tlumivý účinek. Doktore! Co je to pořád s tou štíhlostí a s těma dietama, prosím vás? Jo, podívejte se, historie mluví jinak. Historie umění, to je historie kyprých žen. Pochopte to, takový Rubens, ten by vás prohnal, pánové. Jak praví básník? Pomalu. Jeď krása žen jen v oválu. A jenom váza má být štíhlá. Ona si plete erotiku s keramikou. To zavině můj první muž.
řekněte, prosím. Co je na tom vtipnýho? Člověk nechce být adresnej. A takhle to dopadne. Když jde o ochablost mužů, tedy o problém ochablosti mužů, tak mohu zasvěceně hovořit. Já se domnívám, že jak si s úbytkem sil musíme počítat. Ano, ano. Já bych vytýčil takovou zásadu, čemu nemůžeme zabránit, to milujeme. Ano. Jestli dovolíte. Ano, dovolíme. Já bych totiž nerad, aby z mé první otázky vznikl takový špatný a mylný dojem. Prosím, i já mýval problém, že? Ostatně Fráňa Šrámek to všecko, jak si vyslovil za mě. Abych se přiznal, já jaksi v druhé polovině svého životního zápasu jsem erotomanem spíše duší než tělem, chápete? Co to je? Promiňte, erotoman duší v druhém životním kole, to je výhra. Že ano, no prosím. Pánové, pěstujte svou sexuální fantazii a své sexuální snění. Je to jediná věrná družka vašeho života. Věříme v něj, volám ti pomoct.